Dobrý den, přátelé! Přehoupli jsme se do druhé poloviny týdne, máme čtvrtek 16. prosince, což znamená, že dnešní den je už letošní 351. a do konce roku tak zbývá pouho pouhých 15 dní. Začneme jako obvykle tím, že nahledneme do kanceláře a ubezpečíme se, že dnes 16. prosince mají svátek Albíny. Albína či albín se obecně užívá jako označení pro světlé typy lidí. Není tedy divu, že význam jména albína je skutečně spojený s bílou barvou. Se světlostí. Albína je ženské křestní jméno s latinským původem. Základ má v latinském slově albus, které se překládá jako bílý či bělavý. Takže Albína se tedy významově překládá jako bělavá, bělostná nebo zářivě bílá. Variantami jména je i Alba, Běla, případně Blanka. Mužským protějškem ženského jména Albína je Albín, jak jednoduché. A Albín je u nás 917, takže jsou v oblíbenosti na 247. místě. K tomuto jménu přidám ještě pranostiku, která praví, že o svaté Albíně schovej se do síně. A k této pranostice se sluší přidat, že ačkoliv to tak venku nevypadá, tak kdysi, věřte nebo nevěřte, v roce 1808 v pražském Klementínu naměřili minus -19 19,1 stupně Celzia. A je třeba ještě dodat, že spolu s Albínami dnes slaví své jmeniny ještě Adelaida, Alida, Etela a Haydrun, což je v podstatě Haydy. Tak milé dámy, vše nejlepší. A než monitor vypluje, tak se krátce podíváme do historie. 16. prosince v roce 1378 bylo uloženo do krypty v katedrále svatého Víta v Praze tělo krále Karla IV., který zemřel 29. listopadu v Praze. 16. prosince v roce 1851 byl Karel Havlíček Borovský deportován do Brixenu. A 16. prosince v roce 1918 obsadilo Československé vojsko Liberec, který Němci pokládali za správní středisko provincie Deutsch-Bémen. Tak to je pro začátek všechno a monitor už teď opravdu vyplouvá. Máme před sebou necelou hodinku. A tu začneme ve Spojených státech. Na News Front Info vyšel článek Maleka Dudakova. USA Čeká v roce 2024 politická apokalypsa. Překlad přinesl Pocket 24. Navzdory skutečnosti, že do příštích prezidentských voleb zbývají ještě tři roky, liberální média ji začínají připravovat americkou populaci na to, co bude následovat, na období turbulencí, situaci politické nejistoty a volebního chaosu. Mimořádný ohlas vyvolal diskuze ve vysílání MSNBC, kde liberální političtí analytici oznámili, že podle jejich propočtů je nyní 10 až 12 Američanů připraveno bojovat se zbraní v ruce za návrat prezidentského úřadu Trumpovi. V absolutních číslech to odpovídá 30 milionům lidí. V tomto kontextu vyšel panický článek The Atlantic hlásné troubě liberálního establishmentu ve Washingtonu. Trump je v něm obvinován z toho, že předem naplánoval volební převrat ve Spojených státech, vytvořil síť volebních komisařů z řad svých příznivců a připravoval se bojovat za spravedlivé sčítání hlasů po poštovních skandálech ve volbách v roce 2020 a to podle nich povede v zemi k násilí. Náhle se do veřejného pole vrátila Hillary. Na jednou barvitě odříkala svůj prezidentský projev z roku 2016, který měla připravený, kdyby vyhrála volby a řekla, že Trumpovo vítězství ve volbách v roce 2024 by znamenalo konec americké demokracie. Comeback Hillary už je vnímán jako sondování terénu před příštími stranickými primárkami. Prezidentství je pro ní otevřenou příležitostí. Uprostřed padajícího hodnocení Bidena a nejistoty kolem postavy jeho nástupce vidí pro sebe okno příležitosti. Před pár měsíci vyvolal ve Washingtonu rozruch také analytik Robert Kagan, Člen Brookings Institute a manžel Viktorie Nulandové. Kagan předpověděl v příštích třech až čtyřech letech velký ozbrojený konflikt ve Spojených státech, který by mohl skončit pádem vlády a rozpadem země na mezi sebou bojující enklávy. Sociologové bíjí na poplach nejen, polovina Američanů nevěří v postivost voleb, ale polovina země. Nebo spíše polovina Trumpových příznivců a 40 Bidenových voličů podporuje myšlenku takzvaného národního rozvodu, tedy rozdělení Spojených států na červenou a modrou Ameriku. Použití takové rétoriky má i situační cíl. Demokraté jdou do příštích voleb do kongresu, doslova na platformě zachránců demokracie v naději, že nějak zmírní ránu, která je tam může čekat. Svými apokalyptickými kalkulacemi však pouze normalizují ve společnosti myšlenku převratu, ozbrojeného boje o moc nebo kolapsu země. Teď se podíváme na Ukrajinu, ale i to souvisí se Spojenými státy. A máme tu první zprávy s článkem, jak poroste přítomnost NATO na Ukrajině v roce 2022. Nejvyšší rada Ukrajiny povolila zákonem přijetí cizího vojenského personálu na území Ukrajiny k účasti na cvičení v roce 2022. Navíc příští rok budou tyto mezinárodní manévry větší, bude na nich ještě více vojáků NATO. A dva a půlkrát se navýší rozpočet činnosti. Je to zcela jednoznačný signál Rusku, které nyní požaduje, aby Západ dal záruky neutrality Ukrajiny a absence hrozeb ze strany aliance na území Ukrajiny. Nyní se ukrajinské úřady chystají rozšířit přítomnost NATO v zemi. Je zřejmé, že se to může stát důvodem pro nahromadění ruských jednotek podél obvodu ukrajinských hranic a obecně to zvýší nebezpečí vojenské eskalace kolem Ukrajiny. Proč byl přijat zákon o přijímání cizího vojenského personálu? Ukrajinská legislativa neumožňuje fungování zákonem neupravených vojenských útvarů ani rozměstování cizích základen na území země. Zahraniční jednotky účastnící se cvičení jsou proto na Ukrajinu přijímány po každé zvláštním zákonem na návrh prezidenta. Příští rok bude více společných cvičení, 9 místo 8, které byly v roce 2021. Zahrnují také více vojenského personálu a vybavení. Pokud jde o rozpočet, plánují vyčlenit 106,5 milionů ukrajinských hřiven na nadnárodní manévry. V loňském roce bylo pro tyto účely přiděleno asi 39 milionů hřiven, tedy téměř třikrát více peněz. V důvodové zprávě k zákonu je takové zvýšení aktivity vysvětleno strategickým kurzem Ukrajiny k získání členství v NATO a EU, a složitou vojensko-politickou situací, která vyžaduje budování operačních schopností ozbrojených sil. Sea-Breeze 2022. Účastnice budou Spojené státy, Ukrajina a další země. Mnohonárodní cvičení organizovaná Ukrajinou a Spojenými státy se konají od roku 1997. Obvykle se konají v Černém moři v létě. Cvičení jsou organizována pro země černomořského regionu, kromě Ruska, za účelem vypracování společných manévrů na moři i na souši. Ukrajina obvykle zajišťuje vojenskou a civilní infrastrukturu černomořského pobřeží, spojené státy podporují finančně, poskytují pomoc v technice a vybavení. V roce 2022 je plánovaný celkový počet až 7,5 tisíc vojáků, v roce 2021 jich bylo méně, 5 tisíc, až 85 lodí a až 70 letadel a vrtulníků. Rapid Trojzubec 2022 Účastní se Ukrajina, Spojené státy a další členské státy NATO. Cvičení probíhají od roku 2006 v rámci programu Partnerství pro mír. Většinou se odehrávají na cvičišti Javoriv ve Lvovské oblasti. V roce 2022 slibují, že budou největší za poslední roky. Plánuje se účast 8,5 tisíce vojáků, v roce 2021 jich bylo až 6000. 5000 ozbrojených sil z Ukrajiny, 15 ze Spojených států, 2000 země NATO. Termíny 45 dní od března do prosince. United Efforts 2022 Účastní se Ukrajina, Spojené státy, země NATO a účastníci programu Partnerství pro mír. Cvičení se účastní jednotky ozbrojených sil Ukrajiny, Národní gardy, Národní policie, bezpečnostní služby Ukrajiny a státní pohraniční služby. V roce 2020 se cvičení stala podle oficiální legendy odpovědí na ruská rozsáhlá cvičení Kafka z 2020. V roce 2021 na bělorusko-ruské manévry Západ 2021. Celkový počet v roce 2022, stejně tak jako v Loni, až 12,5 tisíce vojáků, až 70 lodí, až 90 letadel a vrtulníků. Mimochodem, United Air Force v roce 2020 poznamenal skandál. Brýčtí parašutisté, kteří přistáli v regionu Nikolaev, uvedli, že přistáli na dvorku v Rusku. Ve stejné době začala nad Ukrajinou demonstrativně létat americká vojenská letadla. Létali zejména nad centrem Kijeva, o čemž pak vesele informovala americká ambasáda. Stříbrná šavle 2022 Ukrajina, Polsko Během těchto manévrů zástupci NATO hodnotí ukrajinské speciální operační síly. Každý rok se jich účastní různá oddělení. V případě úspěšné zkoušky jsou Ukrajinci povoláni k bojové službě v rámci sil rychlé reakce na to. Cvičení probíhají ve třech fázích. První je naplánována na únor až duben, druhá na květen až červenec a třetí na srpen až prosinec. Celkový počet sil až pět tisíc vojenského personálu až 16 letadel a vrtulníků a až 10 lodí. Riverine 2022 účastní se Ukrajina a Rumunsko. Cvičení probíhají na Dunaji, podél kterého prochází hranice mezi Rumunskem a Ukrajinou. Účelem manévru je vypracování společných úkolů se zapojením námořních sil, námořní stráže a pohraniční stráže. To může být relevantní v boji proti terorismu a nelegální migraci. Plánuje se, že se jí zúčastní až 400 vojáků, až 20 lodí a až 10 letadel a vrtulníků. 200 vojáků a 5 letadel a vrtulníků z Rumunska a Ukrajiny. Délka cvičení je 45 dní. Musí projít v jednom z intervalů od března do prosince. Kozak Mains 2022. Účastní se Ukrajina a Velká Británie. Poprvé se konaly v roce 2021. Jejich cílem je vypracovat společné úkoly ukrajinských a britských vojenských sil. Například loni v Nikolájevské a Oděské oblasti v pobřežních oblastech nacvičovali akce v přípravě dobytí měst podmíněným nepřítelem celkový počet sil, zbraní a vojenské techniky v roce 2022 až 5,5 tisíce vojáků, loni to byly 2000 tisíce, až 30 letadel a vrtulníků a až 11 lodí. Javorový oblouk 2022. Účastní se Kanada, Ukrajina, Litva, Polsko a země NATO. Cílem tohoto mnohonárodního velitelského cvičení je zvýšení kompatibility ozbrojených sil zúčastněných zemí. V roce 2022 je celkový počet zapojených sil až 3700 vojáků, až 22 letadel a vrtulníků. V Javorovém oblouku se plánuje účast až 1700 vojáků a až 4 letadel a vrtulníků z ozbrojených sil Ukrajiny. Kanada poskytne až 300 vojáků a až 4 letadla a vrtulníky, Litva a Polsko až 500 vojáků a až 4 letadla na každé straně. Ostatní členské státy NATO nasazují až 700 vojáků a až 6 letadel a vrtulníků. Light Avalanche 2022 Účastní se Ukrajina, Rumunsko, Maďarsko, Slovensko. Cvičení se obvykle konají na západě země v zakarpatské Lvovské oblasti. Každý rok přicházejí s legendou cvičení, například odstraňování následků povodně. Celkový počet cvičení v roce 2022 až 13 vojáků a až 13 letadel a vrtulníků. Viking 2022 Účastní se Švédsko, Ukrajina, země NATO počítačové velitelsko štábní cvičení mírových operací vedené švédskými ozbrojenými silami za aktivní účasti skandinávských zemí a dalších pozvaných států. Ukrajinci se jich účastní od roku 2005. Jedná se o výuku bez předvádění schopností vojenské techniky. Jeho cílem je vypracovat interoperabilitu mezi jednotkami a subdivizemi členských zemí NATO, a partnery během mezinárodních mírových operací. Cvičení se koná každé dva roky a trvá přibližně 45 dní. Přesné datum zatím nebylo stanoveno. Celkový počet zapojených sil v roce 2022 je až 500 vojáků, z toho asi 200 z Ukrajiny, 100 ze Švédska a 200 z členských států programu NATO Partnerství pro mír. Ukrajinská jednotka se dříve nacházela v Kijevě na bázi důstojnického výcvikového střediska pro mnohonárodní velitelství Národní akademie obrany Ukrajiny. Příprava po celý rok Kromě plánovaných mezinárodních cvičení v průběhu roku 2022 je v různých regionech Ukrajiny plánován mnohonárodní výcvik pro přípravu jednotek ozbrojených sil Ukrajiny za účasti zahraničního vojenského personálu. Zahrnuje až 19 000 vojáků, až 15 000 z Ukrajiny a 2 000 ze Spojených států a 2 000 z dalších zemí. Když to tak člověk sleduje, tak si říká, že se ta Ukrajina topí v penězích, když může pořádat taková kvanta cvičení. Ovšem nejspíš to bude tak, že bez těch cvičení a přísunu peněz ze Spojených států určených k soustavnému provokování ruského medvěda by se Ukrajincům dávno složil jako domek z karet státní rozpočet. Podoba s Kosovem není asi náhodná. Myslím, že by si na tohle měl vzpomenout každý, až mu zase ti mírotvorci z NATO a Evropské unie budou vykládat, jak Rusko posiluje své síly v oblasti své západní hranice. A vrátíme se do Spojených států a zavede nás tam zvědavec. Volá vám Fauci. Pokud Senát bude následovat sněmovnu reprezentantů a schválí zákon o modernizaci imunizační infrastruktury HR 550, mohou se američané, kteří z nějakého důvodu nedostali doporučený počet covidových vakcín, těšit na telefonát přibližně v tomto znění. Tady je Anthony Fauci. Podle státních záznamů jste ještě nedostali svou měsíční posilovací vakcínu proti covidu. Dokud neprokážete, že dodržujete očkovací protokoly, bude vám zneplatněn očkovací pas, v důsledku čehož ztratíte právo pracovat, vykonávat bohoslužby a navštěvovat rodinu. Podle hlavní předkladatelky návrhu zákona N. Kušter, zástupkyně New Hampshire, návrh HR 550, posílí a urychlí naše celostátní zavádění očkování tím, že zlepší a rozšíří sdílení informací mezi státními a federálními vládami jakož i veřejnými a soukromými poskytovateli zdravotní péče. Podle prohlášení poslankyně Kuštérové umožní HR550 vládě připomínat pacientům Kdy mají být očkováni doporučenou vakcínou? Je samozřejmé, že tato pravomoc pravděpodobně také umožní vládě trestat ty, kteří odmítnou splnit povinnost očkování. HR550 dosahuje svého cíle tím, že zmocňuje federální byrokraty k vytvoření národních standardů pro databáze obsahující záznamy o očkování. Státní a místní samozprávy a soukromé zdravotnické podniky budou upláceny penězi vybranými od současných i budoucích daňových poplatníků, aby přijali národní standardy. Státní upomínky o tom, kdy máme být očkováni, budou téměř jistě rozšířeny i na další lékařské zákroky. Pokud vám stát může připomínat, kdy potřebujete očkovat proti covidům, proč by nám nemohl začít připomínat, abychom chodili na pravidelné prohlídky a čištění zubů, doplňovali si recepty a dodržovali rady lékařů ohledně stravy a pohybu? Vláda by také mohla tyto záznamy použít k odmítnutí péče lidem, kteří nedodržují federální doporučení v oblasti zdravotní péče. Ti, kteří jsou v pokušení tyto obavy odmítnout, by měli vzít v úvahu, že existují výzvy k odepření lékařské péče neočkovaným. Objevily se také snahy odepřít lékařskou péči lidem, kteří kouří nebo jsou obézní. Podobné úvahy jsou běžné v zemích, které se potýkají se zátěží socializovaného zdravotnictví. Ve Velké Británii dokonce existuje snaha odepřít zdravotní péči těm, kteří používají rasistické nebo sexistické výrazy. Podle nejnovější zprávy zprávců Medicare bude Svěřenecký fond nemocničního pojištění Medicare od roku 2026 schopen uhradit pouze 91 svých účtů. Až k tomu dojde, Kongres pravděpodobně zvýší daně, sníží dávky nebo udělá obojí. Kongres se bude snažit spoléhat na monetizaci dluhu federálním rezervním systémem. Aby mohl skrytě zvýšit daně. To však může jít jen do určité míry. Nakonec náklady na Medicare, Medicaid, Obamacare a další programy vyústí k odepření lékařské péče těm, které doktor Fauci a jeho federálně financované kohorty považují za nehodné. Snaha o vytvoření centralizovaného systému, který by monitoroval stav očkování každého Američana, se využívá k ospravedlnění zrušení zákazu použití peněz daňových poplatníků na vývoj jedinečného identifikátoru pacienta. Přidělení jedinečného identifikátoru pacienta každému Američanovi by bylo posledním krokem k vytvoření systému vládního dohledu a kontroly nad našimi osobními rozhodnutími v oblasti zdravotní péče. Pokud vláda může sledovat a kontrolovat něco tak zásadního, jako je naše volba zdravotní péče, pak žádná část našeho života není pro chůvu státu nepřístupná. Všichni, kdo si váží svobody, by se měli připojit k boji za svobodu v oblasti zdraví. A na to navážeme. Mám tu teď důležitou zprávu z našich luhů a hájů. Přinesla jí Četka. Premiér v demisi Andrej Babiš chce zkrátit lhůtu pro přeočkování proti nemoci COVID-19 pro všechny občany. V pátek to projedná s radou vlády pro zdravotní rizika. Uvedl to včera večer na Twitteru. Nyní mohou lidé starší 55 let dostat posilující dávku 5 měsíců po dokončeném očkování. A ostatní lidé až po šesti měsících. Od 20. prosince se má podle dřívějších vyjádření Babiše odstup mezi dokončeným očkováním a posilující dávkou zkrátit pro všechny lidi ve věku nad 50 let. Lidé očkovaní jednodávkovou vakcínou Janssen od firmy Johnson Johnson mají nárok na posilující dávku už po dvou měsících. Mám pokračovat? Asi ne. Je to furt stejné a pracuje to na principu fašinetu, nepse se to točí jako kolovrátek. Tak jen dodám. A očkovat se bude přednostně na vilzoňáku u veřejných záchodků. Asi tak nějak podobně to tam vypadá s kšeftem s a podobnými lahůdkami do žíly, tak proč ne s tímhle? Jak to tak vypadá, tak se bude co nejdřív očkovat každé sudé úterý. Ovšem jsou tací, kteří tvrdí, že je to hoax, že se v žádném případě nebude očkovat každé sudé úterý, ale každou lichou středu. Je jen otázkou, kdy bude vydána vyhláška, že od okamžiku jejího zveřejnění bude zkrácena platnost covid pasů z devíti měsíců na jeden týden. A teď si dáme Josefa Vohnouta. Bohatí bohatnou, Chudí chudnou, vyřešme to. Miliardáři drze zbohatli místo toho, aby chudli jako slušní lidé. Aktivisté navrhují naprosto funkční řešení situace progresivním zdaněním. Výborný nápad. Všechny problémy světa se řeší dotacemi, regulacemi, pokutami a zdaněním. Inspirovalo mě to, a dovolil bych si tento recept použít na problematiku řešení chudoby. Čím lidé budou chudší, tím větší daně budou platit. To je bude motivovat ke zbohatnutí a odstranění chudoby. Odstranit přežitky v myšlení. Myslím si, že je na čase přikročit k tomu, že chudobu přestaneme považovat za nějakou ctnost. Toto zastaralé pojetí chudoby jako žádoucího stavu pro duchovní dokonalost prostou materialistického poblouznění přenecháme minulosti. Nyní už víme, že jediné dobro je posilování příjmové stránky státního rozpočtu. To nechce stane osou, o kterou budeme opírat naše úvahy o řešení problému. Nebudeme se trápit pravicovým oportunismem, který klade demagogické otázky jako proč nás trápí, že někteří lidi mají víc peněz. Pokud je získají naprosto férově na volném trhu, jako třeba pár firm na povinném, eh, eh, no, dobrovolném očkování nebo prodeji testů na bůh ví tak je to v pořádku, ne? Pokud v klidu tolerujeme tohle, co je špatného na tom, že jiné firmy bohatnou. Nicméně soudruzi nás ujišťují, že klíčovým problémem je přímová nerovnost. Napadají mě kacířské otázky. Čím mi vzniká škoda, když můj soused vydělává třeba desetkrát tolik? Čím se mi uškodí, když chodím pěšky a můj blížní jezdí v autě? Ach, pardon, zaostal jsem za vývojem ideologie a teprve po této otázce si uvědomuji, že jízda autem nám chudým odebírá čistý vzduch. Takže je škodlivá a je nutno pořádně danit jízdu autem. Jejda, ono už se to děje a pořád to nepomáhá. To je ale způsobeno tím, že daně z auta jsou příliš malé. Musíme danit víc, protože jinak problémy řešit nelze. Socialismus přece vždy funguje, ale lidi to kazí. Čím světu ublížuje miliardář, který dokázal vyrobit firmu z ničeho a vytvořil pracovní místa pro méně nápadité? Proč by mělo být řešení mu jeho výdělky odebrat a nechat o nich rozhodovat lidi, co by nikdy nic takového nedokázali? Tento systém se nazývá socialismus a nikdy nikde nefungoval. Tedy vlastně fungoval, jenom ho nepřátelé rozvrátili. Zejména mluvíme o hlavních čtyřech nepřátelích, a to jaro, léto, podzim a zima. Ať už byl socialismus nasazen do libovolné kultury, vedl jen k úpadku a rovnosti v bídě. Což uznávám, je svým způsobem také rovnost. Socialisté samozřejmě argumentují vznikem monopolů anebo tendencí kapitalismu pohlcovat svoje konkurenty a řídit prostředí tak, aby jim nevyrostla konkurence. Ale co je socialismus? To samé, jen se tím monopolem stane stát, který díky tomu do svých rukou koncentruje moc tak, jak by se žádnému monopolu ani nesnilo. Proto nenadarmo socialistické diktatury patří k tomu nejhoršímu. Leč pravdou zůstává, že každé lidské konání má v sobě destruktivní prvek, protože nic na světě není dokonalé. Když jsme u toho socialismu a potažmo kapitalismu, víte o tom, že v českých městech existují funkční buňky komunistické společnosti, kde všichni mají stejné jídlo, stejně vstávají, stejně se oblékají, mají stejný režim a v příjmech panuje rovnost. Práce je jim přidělována podle potřeb a jejich schopností. Když nechtějí pracovat, tak nemusí. Kde najdete tuhle vysněnou společnost? No, inu v každém vězení. Máme osvědčené nástroje, použijme jich. Pro řešení po našem tu máme velice účinné nástroje, odstraňující každý problém. Jsou jimi dotace, regulace, pokuty a daně. Tento recept nikdy neselhává a díky tomu je Evropská unie na čele světového pokroku prakticky ve všech ohledech. Sice se tomu těžko věří, když se porozhlédnete v obchodech a skoro na všech je nápis vyrobeno v Číně. Asi tu jde zřejmě o nějaký pokročilý region Evropy, ale to jsou jenom podružnosti. Klíčové je to, že jsme na čelních místech v počtu pohlaví a možnostech jejich volby. U nás v Evropě rozhodně necenzurujeme a svoboda slova je pro nás naprosto nedotknutelná. Cenzura je jasný nástroj totalitních režimů. Když je nám nějaký názor nepohodlný, tak ho prostě nezveřejníme, zrušíme mu blok nebo tak něco a autora budeme honit po soudech. Někdy není zbytí a tak trochu musíme autora zavřít, aby nám nenarušoval demokratický řád. To je prostě historická nutnost vývoje. Když se kácí les, lítají třísky. Ale všichni víme, že to rozhodnutí učinil nezávislý soud, který je stejně nezávislý jako lokomotiva. Jede tam, kam vedou koleje. Rozhodně nemáme systém sociálního kreditu a tvrzení, že COVID-PAS tento nedostatek více než vynahrazuje, musíme odmítnout jako dezinformaci. Za Evropu ekologičtější, digitálnější a odolnější. Nože, nyní budeme aplikovat tyto neselhávající nástroje na problémy příjmové nerovnosti. Stanovíme si ambiciózní cíle v souladu se strategií Next Generation EU. Necháme se povzbudit hesly, že je potřeba chopit se práce a učinit Evropu ekologičtější, digitálnější a odolnější. Kde budeme rádi žít? Jen nevím. Proč jako logo je zvolena utíkající osoba? Že by to byl jasný vzkaz? Jak vidíte, zcela zodpovědně se vyhýbám pojmenování osoby podle pohlaví, možná totiž jde o transženu. Ale konec konspiračních teorií, kdo by nechtěl žít ve státě, kde není chudoba? V regionu, kde byl problém chudoby vyřešen tedy ne tak zcela vyřešen, ale být chudý bude zakázáno od roku 2035. Takže nyní jsme v přechodovém období přijetí této velké výzvy. Po vzoru všech pokrokářů začneme řešit problém chudoby a příjmové nerovnosti. Zavedeme progresivní daň z chudoby, která povede k jejímu naprostému vymícení a rozhodně to nebude tím, že by někdo něco švindloval. Státní rozpočet si přijde na své, protože chudých je víc než bohatých. A udělal jsem si takový koláčový graf, a opravdu je to tak. Bohatých je 10% a chudých 90%, takže je jich opravdu více. To, že bohatí mají víc peněz a výši výběru nedoženeme ani větším počtem chudých, je klasický projev rasistického pojetí matematiky nehodný současného světa. Matematika je prostě zastaralá a neodpovídá duchu doby. Odstranění chudoby je výzva a nesmíme své ambice nechávat spoutat nějakým reakčním pojetím poznání světa. Matematické bláboli jsou jen technikálie, které se dořeší po cestě vzhůru k lepším zítřkům. Kdo bude na ně i nadále poukazovat, okusí autoritu demokracie. Navíc je přece jasné, že daň z chudoby nebude znamenat žádnou zvláštní zátěž. Když se chudí, tak je jedno, jestli 100 korunů máte nebo ne. Pořád budete chudí, ať už se 100 korunou nebo bez ní. Takže to ani nepoznáte. A u bohatého člověka to je jiné. Tam, když z vydělaných peněz máte odevzat půlku, to už je cítit. Akční řešení chudoby Začneme tedy problém akčně řešit. Nikdo přece nechce být chudý, tak toho využijeme a posílíme státní rozpočet onou daní z chudoby. Dále regulací zakážeme být chudý a pod neustálými pokutami budeme lidi motivovat mít více peněz a majetku. A když bude člověk stále tvrdošíně chudý, budeme pokuty stupňovat. Máme však vysoce humánní společnost založenou na kritickém racionalismu, a proto bude nutné zkoumat tvrdá data pomocí datové vědy, proč někteří lidé stále odmítají zbohatnout i pod hrozbami vysokých daní a pokut. Speciální úřad s pracovním názvem Příjmová inspekce Česká, optimalizující valuaci implementace národní autarkie. Ve zkratce Píčovina, bude zkoumat, proč dotyčný nemá dost vysoký příjem a není finančně soběstačný. Podezřelý z chudoby bude muset podrobně zdůvodnit, proč nemá vyšší příjem, a předložit projekt, který by vedl ke zbohatnutí. Na tento projekt mu bude přidělena dotace. Aby tito lidé bohatli, tak budeme dotovat jejich zbohatnutí. To se mi zdá mimořádně rozumné protože v případě soudu a babiše to fungovalo výborně. Případně můžeme být pilotní projekt i s rodinnými příslušníky, jako měl taťka Primula s dcerkou. Tím pádem je vše zalité sluncem a problém příjmové nerovnosti se vyřeší. To by bylo, abychom ráj na zemi nevybudovali. Co zase? Jaká zase ekonomika otázky, kde na to vezmeme? Mě už unavuje neustále řešit a odpovídat na otázku, kde na to vezmeme prostředky. Zdroje jsou. A tečka. Projekty místních akčních skupin s komunitně vedeným rozvojem. S nějakými odpírači příjmu a antidivitiaény si snadno poradíme. Jejich dezinformace budeme neohroženě blokovat aby nedostávali prostor v médiích, takže budeme mít i nepřítele, na kterého hodíme neúspěchy v boji s chudobou. Totiž chtěl jsem říci, že pokud dojde k jistému zbrzdění v žádoucím posunu společenského koncenzu, tak to bude projevem silné dezinformační kampaně nepřátelských mocností. V rámci komunitně vedeného rozvoje budeme chudé lidi na ulici danit aby byli očkodněni bohatí lidé, združení ve hnutí na bohatství záleží. Projevy voluntarismu při danění v řešení příjmové nerovnosti však nenaruší vytýčenou generální linii, ale bude to taková veselá aplikace principu subsidiarity v praxi. Prostě výběr pokud posuneme do rukou místních akčních skupin, což výrazně posílí demokratické prvky v Nové Evropě. Závěry eurostrategie splníme. Mé srdce plesá, plní se nadšením a nadějí v lepší zítřky. To jen vy škarohlídi, co říkáte, že je to blbost a šermujete čísly, matematikou a jinou veteší, jste brzdou pokroku, ale jste nám jen k smíchu. My máme rádi výzvy, ambiciozní plány, a lidi, kteří pořád jenom upozorňují na chyby a problémy, budou již brzy zírat, jak jsme vše vyřešili. Zítřek je náš. Až do další ambice. Zase jednou mám před sebou české národní listy a v nich je článek doktora Tuleškova: Rusové nám splatili dluh ze sovětské éry. Kdy nám Němci zaplatí reparace? Dozvěděli jsme se, že dluh ve výši 72 miliard korun, který pocházel ještě ze sovětské éry, Rusové splatili na základě česko-ruské mezivládní dohody uzavřené v roce 1994. Ano, bylo povinností Ruské federace, která je nástupnickým státem Sovětského svazu, dluh uhradit. Rusové sovětské dluhy splácejí a splatili ještě dalším státům, takže to haněné Rusko, jenž údajně nedodržuje mezinárodní právní normy, dostálo své povinnosti. Naproti tomu Němci, kteří nám po 75 letech po válce dosud nezaplatili reparační povinnosti ve výši asi 360 miliard předválečných korun, se k tomu stále nemají. Je to velmi zvláštní. Vztahy česko-německé jsou údajně tak dobré, jako nikdy předtím nebyly. Naši pěvci Mnichovští hlásají do světa, že Německo je soused jejich snů, zkrátka k pohledání. Nad to Německo, jak nám tvrdí, je státem vzorové demokracie a dodržování mezinárodního práva. Takže kde je ten zakopaný pes, který Němcům brání ve splácení dluhů? Proč tedy neplatí? Vždyť Spolková republika Německo je nástupnickým státem hitlerovské třetí říše, takže by měla platit za škody, které ve světě agresivní válkou barbarsky vedenou Němci způsobili. Nadto pařížská reparační smlouva nám podíl na německých reparacích určila a zajistila. Není tedy pochyb, že Němci jsou povinni plnit své reparační povinnosti – jejich demokratická reprezentace je o této povinnosti, která se vztahuje i na další státy, jež byly obětí nacistické agrese dobře informována. Jen se jí nechce platit. Němci jsou přeborníci v neplacení reparací. Vyzuli se z nich i po první světové válce. To je jeden důvod. Druhý spočívá na naší české straně. Naše příslušné ústavní orgány, jak se domnívám, nejsou dostatečně statečné, aby třeba opakovaně Němce vyzývali k plnění reparačních povinností. Naposledy, pokud jsem dobře informovaný, naši diplomaté tak učinili v roce 1990, ale odpovědí jim bylo chladné a přezíravé německé mlčení. Místo toho, aby vláda Spolkové republiky Německo v níž Hans-Dieter Genscher byl ministrem zahraničních věcí, přistoupila k jednání o reparacích, jak dříve německé vlády, jakmile Německo bude sjednocené, již od dob Viliho Branta slibovali, samozřejmě včetně také samotného Genschera. Německé ministerstvo zahraničních věcí naopak najednou vzneslo nároky vůči Československu. Němci požádali, abychom jim předali bezplatně do vlastnictví palác na Malé straně, v němž sídlilo velvyslanectví Spolkové republiky Německo. Dále pak diplomatickou notou žádali, abychom jim vrátili budovy, ve kterých před válkou sídlilo řížské velvyslanectví v Praze, které byly po válce v souladu s pařížskou reparační dohodou skonfiskovány. Myslíte si, že takto jednají přátelští sousedé, nebo spíše velmocensky opět naladění představitelé státu, který k nám se choval nepřátelsky již celá staletí? A navíc těmito požadavky dali najevo, že jim nějaká reparační dohoda může být ukradená. Ať je to již tak, či jinak, povinnost Německa zaplatit nám reparace trvá. Tak se jednoznačně vyjádřil i profesor doktor Václav Pavlíček CSC. V civilizovaném světě dlužníci státy státům plní své finanční povinnosti. To je jeden ze základních principů fungování světového společenství, jeho ekonomiky i mezinárodního práva. Takže ti zlí Rusové své finanční závazky plní, ti hodní Němci nejlepší sousedé, které jsme kdy měli, o tom nechtějí ani slyšet. To je pravda, která nutí k zamyšlení. Tož zamysleme se a jednejme jako věřitelé vůči našim dlužníkům. Reparace by nám uhradili celý státní dluh, který republika v současnosti má. I na Slovensko by se dostalo a ještě by nějaký bilion zbyl. Reparace jsou totiž počítány v předválečných československých korunách. Její kurz vůči současné koruně je hodně přes 10 korun a to ještě nepočítáme ani úroky z prodlení. Cizí nežádáme, ale to, co nám bylo ukradeno, zničeno a na co bez sporu nárok máme zaplatit chceme, na naší straně je právo. O 100 miliardy korun během několika měsíců vzroste náš státní dluh díky koronaviru. Lze důvodně předpokládat, že v důsledku ekonomických těžkostí následně se bude potýkat značná část našich spoluobčanů s chudobou i bídou. Nedávejme se cestou dalšího masivního zadlužování, vyhněme se řeckému osudu. Jak? Žádejme, aby naše vláda urychleně začala jednat s Německem o zaplacení reparací, které v současných korunách činí několik bilionů. Píše se z pravidla o pěti až deseti bilionech. Ministerstvo zahraničních věcí České republiky zatím o výši našich pohledávek vůči Německu mlčí. Co udělá každý řádný občan, každý normálně řízený podnik, ať již je menší či větší, když vidí, že se zadlužuje stále více? Podívá se nejprve na své dlužníky, pokud je má, a bude po nich požadovat splácení dlužné částky zvýšené o úroky. To každému z nás napovídá obyčejný selský rozum. Proč naše vláda takové řešení situace nevidí? Nebo nechce vidět? Nebo nesmí vidět? A na takovéto otázky nemusíme hledat ani odpověď. Víme totiž, že Německo nám dluhuje biliony korun na reparacích. Proto bychom jejich splacení měli důrazně vyžadovat. Zdeněk Zbožil poskytl rozhovor prvním zprávám. Tak si ho dejme. Titulek zní: Ministr zahraničí bez zkušenosti, bude jenom mluvčí Bruselu. Něco z historie se jmenováním a nejmenováním nové vlády. Jmenováním a nejmenováním ministra zahraničí bychom si mohli připomenout, jak jmenování třeba ministrů zahraničních věcí probíhala dříve v našich dějinách. Můžete nám k tomu něco říci, pane Zbožile? Ano, je to ve skutečnosti překvapující, že skoro ve všech těch hojných komentářích okolo jmenování nové vlády, včetně jejího ministra zahraničních věcí, téměř nikdo, ale já jsem si toho nevšiml, že se nikdo nezmínil, jak to bylo od vzniku československé samostatnosti a od roku 1993 s úřadem ministra zahraničí České republiky a řekněme si existenci Černínského paláce. Málo kdo připomenul, že za prvních 70 let Československé republiky jsme měli 14 ministrů zahraničních věcí. A za necelých 30 let České republiky jich máme už 11. Takže tato mobilita osobností a neosobností, které procházely Černínským palácem, je docela zajímavá a řekl bych charakteristická. Pravda je, že téměř všichni z těch 25 ministrů zahraničních věcí se dostávali do velmi obtížných situací. Když si některé osobnosti připomeneme, Edvard Beneš je jistě dobrým příkladem. Máloplatné byl to člověk, který vybudoval aparát Ministerstva zahraničních věcí a organizoval zahraniční službu. Ale Mnichov a válečný stav ho už zastihl mimo tuto funkci. Tehdy to byl Kamil Krofta, po něm František Chválkovský a v Londýně Jan Masaryk a další. Vždycky jejich funkci doplňoval někdo jiný. Někdy to byl ministerský předseda Švehla, v Londýně Hubert Rybka a další úředníci, kteří pak dál rozvíjeli a budovali nové styky na různé úrovni. Ministři zahraničních věcí po roce 1948 to měli jednodušší s výjimkou Vlado Klementise, který dokonce svoje působení ve státních službách zaplatil životem. Ale i tzv. komunističtí ministři jsou hodní pozornosti, protože pracovali v úřadu, o kterém se říkalo, že má přímé spojení s Moskou, a ta jeho horká linka je zajímavá tím, že má jenom sluchátko. A pak, samozřejmě, je tady těch jedenáct ministrů, kteří se dostávali velmi podobně do prekérních situací. Ačkoliv nemuseli vyřizovat události jako Jiří Hájek v roce 1968, ten byl ministrem jen několik měsíců, ale proslavil se svým vystoupením na valném schromáždění OSN, kde vysvětlil pozici československé vlády vůči invazi vojsk varšavské dohody. Zároveň to byl politik, který měl 12letou zkušenost s vedením zastoupení Československé republiky při OSN. I další ministři měli svoje zkušenosti, nemluvím o Jiří Dinsbírovi, který kombinoval osobnost tvůrčího a přemýšlejícího novináře a politika se zkušeností z disentu. Z tohoto prostředí měl zkušenosti i dnes téměř zavažený Jiří Hájek, který nesl sebou své zkušenosti a reflexe Helsinských dohod z roku 1974. Z jejich a své interpretace navrhl a definoval pro chartu 77 jejich důsledky jako závazné, mimo jiné i jako jeden z hlavních kritických argumentů vůči tehdejší vládě. Od roku 1993 po současnost ministři po roce 1993 byli dost často lidé v zahraniční politice se orientující ale neskušení a bylo to na nich vidět. Výjimkou byl Jaroslav Šedivý, svým způsobem i Josef Želeněc, který díky své rodinné anamnéze měl dobrou orientaci v ruské a sovětské politice. Lze říci, že všichni měli nějakou charakteristickou zkušenost, avšak mimo kariérní diplomacii. Nemluvím o Janu Kavanovi, který se dostal až na úroveň předsedy valného schromáždění. Ten měl za sebou rodinné dědictví svého otce, mimochodem podobně jako otec Madeleine Albright, a zase se pohyboval ve vysokých kruzích mezinárodní politiky. Musel řešit problémy s československým nebo s angažmá České republiky ve dvou významných konfliktech, které ho jistě netěšily a ve kterých se ve svých názorech na ně rozcházel s některými českými politiky. Myslím si, že bychom si to měli připomenout, protože přeci jen nejde jenom o denunciace nového kandidáta na ministra zahraničních věcí, diskuze zda je kompetentní nebo nekompetentní, ale abychom si uvědomili, že člověk, který nastupuje do takové funkce, musí mít nějakou životní zkušenost a to podstatně větší než minister nějakého jiného rezortu, aby to neskončilo zase jen u té horké linky i když tentokrát z Bruselu, u které bude muset jenom poslouchat a nebude nasloucháno jeho odpovědím. Dodal Zdeněk zbořil v rozhovoru pro první zprávy. V jednom z předchozích monitorů se mluvil o tom, jak hospodaří magistrát Ostravy s vodou a jak už dnes v předstihu čtyř let prodloužil veoli smlouvu o dalších deset let. V předstihu čtyř let, protože ta stávající smlouva vyprší až v roce 2025. Takže Veolia bude vesele obírat občany tak jako dosud. No ale divte se, když primátor a jeho soudruzi jsou v tom kšeftu zaháčkovaní. A volby budou v příštím roce. Takže dnes budu pokračovat, protože asi nebudu daleko od pravdy, že to, co se děje okolo vody v Ostravě, se nepochybně děje i jinde. V reakci na konání Ink Novotného primátor Ostravy pan Macura vystoupil 10. listopadu letošního roku a veřejně lhal zastupitelům a pomlouval člověka, který 20 let brání vodu. Inženýr Novotný to zdokumentoval – a proto dokládá pravdu a požaduje veřejnou omluvu i satisfakci v podobě příspěvku, který daruje nadačnímu fondu Pravda o vodě, aby mohl dokumentovat kauzu Ostavských vodáren a jednání pana Macury a jemu podobných. Z videa jsem převedl do Audia něco málo z toho, o čem jsem před chvílí mluvil. Takže nejprve inženýr Tomáš Matsura MBA. Primátor města Ostrava za ano. Já jsem si o něm něco zkusil zjistit, je faktem, a to je objektivní pravda, on sestavil nebo připravil e, petici, e, petici je odkaz, na níž jsme dostali všichni, e, a e, dokonce ta petice byla projednávána Senátem České republiky, e, t, v červenci tuším tohoto roku. Eh, na to projednávání petice se pan Novotný ani nedostavil, teda je třeba jako říct. Tak a nyní následuje ukázka z vystoupení inženýra Novotného v Senátu z 1. července 2021. Takže tvrzení primátora Ostravy Tomáše Macury o tom, že se pan Novotný nedostavil na projednávání petice v Senátu je lež? A pomluva. Navíc inženýr Novotný před jednáním pléna doručil senátorům poštou písemný materiál, důkazy a rozsudky o tom, co se ve vodárenství páchá. Petiční výbor totiž nepochopitelně znemožňoval úplné informování senátorů a veřejnosti.